Lidový ornament hrál hlavní roli při dětském dnu v Lhovecké základní škole. Místní děti tu tvořili obrazy inspirované lidovou kulturou, typickou pro zdejší region. Den plný zábavy a poznávání folklorních tradic pro ně připravilo vedení školy ve spolupráci s Duhovkou Břeclav. Letošní den dětí jsme se rozhodli oslavit takovou netradiční happeningovou akcí s názvem Namaluj ornament. A tuto akci jsme uspořádali ve spolupráci s Duhovkou Břeclav se střediskem volného času. Děti kreslí lidové ornamenty, které jsou typické pro náš region a vlastně tím objevují krásy lidového folkloru. Celkem 14 skupin, v každé z nich 5 dětí různých věkových kategorií. Takové bylo důmyslné složení, aby se děti vzájemně poznali a naučili se spolupracovat. Každá skupinka dostala prázdný výkres, na kterém byla pouze budova, a zbytek byl na jejich dětské fantazii, přičemž hlavní důraz byl kladen právě na lidový ornament. Jak si s tím tedy děti poradili? My jsme tam dělali různé ornamenty, srdíčka a tak. Ještě kytičky jsme vybarvovali. Baví mě malovat a líbí se mi dneska tady hezky. Co jste tady dneska namalovali? Ornamenty malujeme. A čemu jsi konkrétně věnovala ty? Co jsi tam dělala? Já jsem se věnovala, ještě teď se věnuju stonkám od slunečnic, věnuju se tam té růži, jak je to, prostě skoro všemu. Co jste tady dneska malovali? Ornamenty. A bavilo tě to? Jo. Co tě na tom nejvíc bavilo dělat, na tom výkresu? Mě to baví všechno. Lucka, já se ti zeptám, co tady dneska malujete? My malujeme ornamenty a nevím. Jak ti to dneska šlo, co jsi tady všechno namalovala? No já jsem namalovala tady tohle a tohle srdíčko. Nevím, my jsme všechno skoro malovali společně. A vy se tady dneska i spali, jak se ti tady líbí celá ta akce ve škole? Mně se tady líbí moc. Ornamenty, lidová kultura, to je všechno spojené s folklorem. Máš k folkloru blízko? Aha, moje mamka hraje v cymbálce, tačka hrává taky s kapelou na tubu, mamka na housle. A já jsem hrával na kytaru 2 roky, ale pak už jsem začal hrát hokej. Akce s názvem Namaluj si ornament si klade za cíl budovat vztah dětí k historii a lidové kultuře. A jedná se o projekt střediska volného času Duhovka Břeclav. Duhovka je středisko volného času, zřízené Jihomoravským krajem v Břeclavi, a v každém okresním městě je podobné zařízení, které má za účel pomocí rozvoje zájmové činnosti upoutat děti a udržet je právě u těch zájmových koníčků, takže u nás je to, jak vidíte, ta estetika, tak ostatní, například technika, sport je velice oblíbený. Dneska tady probíhá den Namaluj si svůj ornament, kde původcem vzniku tady této myšlenky? Je to kolektivní dílo paní Hoškové a paní Dáši Malinové a dalších externích zaměstnanců, kteří s tím přišli asi před 3 lety. Snaží se tím navázat na tu tradici, která na Jižní Moravě je, a budovat vztah dětí k historii a k lidovým tradicím, které tady stále jsou, a jsme tomu velice rádi. Vzdělávat děti v otázce lidové kultury považuje za velmi důležité také Dagmar Malinová, která se zábavného dopoledne také zúčastnila a výtvory dětí nakonec spolu s vedením školy hodnotila. Já jsem samozřejmě za tuto akci nesmírně vděčná základní škole Hlohovec a samozřejmě paní ředitelce, protože šíření tady tohoto lidového kulturního odkazu je opravdu dneska žádoucí a děti, které od malička jsou vedeny k tomu, že posilují v sobě pocit národní hrdosti, vědomého zaměření na lidové folklorní umění, tak tím taky posilují ten vztah samozřejmě ke svojí zemi a k tomu, co nám jako naši předkové odkázali. A já jsem ráda, že v Lhovci, který je samozřejmě živý na takové tradice, že podporují tady tuto věc i už u těchto malých dětí, no, těchto malých školáčků. Jakou činností se v Duhovce zabýváte? Já pracuji na úseku výtvarné výchovy, estetiky a dějin umění. Máme několik kroužků od malých dětí, těch nejmenších předškoláků a malých školáků, až po středoškoláky. Z umělecké průmyslovky máme studenty. Náš výtvarný ateliér funguje v podstatě na základě toho, že děti chtějí kreslit a ty starší k nám chodí, protože už se třeba připravují na talentové přijímací zkoušky na střední umělecké školy, anebo třeba studenti z gymnázia nám k nám chodí, protože chtějí z toho
tohoto předmětu jako z výtvarné výchovy maturovat. A tomu taky uspůsobujeme přípravu, to znamená, že od těch nejmenších základních, realistických, vizuálních prací až po abstraktně, ilustračně, graficky motivované teda techniky a práce a náměty. Akce se zúčastnila také starostka Hlohovce Marie Michalicová a myšlenku rozvoje povědomí o lidových tradicích podpořila. Určitě každý takový počin vítáme, protože ty zanikající tradice, je to škoda, že to vnímáme i u nás, i když nejsme obec, která by úplně měla nějaký nebo pozorovala zánik těch tradicí, ale určitě nějaký ten odklon, nějaký už úbytek tady pocitujeme. Takže každá cesta, která přivede ty děti nebo tu mladou generaci k těm zanikajícím tradicím, každá cesta je vítána, každá cesta je dobrá. A myslím si, že úplně nejlepší je to podchytit skutečně už v tom útlém věku, v té škole je to naprosto ideální.